Čau lidičky. Ahoj. Takže pokračujeme. Dneska budeme zase zdít. Jo, takže bychom to chtěli tohleto dozdít. A pak se tady musím vyjádřit ke dvou komentářům. Jeden byl na ten překlad, že je nakřivo, takže ten si pak přeměříme. Vezmu ho do váhu a ukážu, že není, protože už jsem to zkoušel. A potom ještě tam byly nějaké komentáře, myslím, že dva, na to, že nedělám kapsy do těch příček, jo? Když spojuju vlastně příčku s tou oborovou zdí, že tam asi nedělám kapsy, nebo tak nějak jako něco takového, no. Takže my jdeme na to večer namíchat, já si nachystám lešeníčko. A ještě jednu důležitou věc musím donést. Správný murár. Tak, teď už můžeme teda jít makat, no. Takže lidičky, hele, jo, překlad. Je to tam vidět, tak, jo. Ale v pohodě, ono to klame, protože on jak je, jakoby není v ose, jo. Takže je takhle, jakoby šikmo, jo, tak ono to prostě na ty kameře klame, jo. No, teďka ty kapse, jo. Tady jsem teďka jednu vysekal, ještě si to musím dočistit trošku, jo. A pak jsou tady samozřejmě další, jo, ale zrovna tady je zatím jedna, jo. Tady je takhle zatím schovaná jedna. Jo. A pak tady se podíváme, tady to bude vypadat asi líp, tady na té druhé straně. No. Jedna je tady nahoře. Jo, kde ještě nějaká vidět. Vidíte, jak je pěkně vidět. Jo. Ono, tady je taky, jo, ale ono, jak je to kamen, tak se ta kapsa neudělá úplně kolikrát jakoby pěkná, jo, takže já tu cíhlu prostě seknu do špice, jo, strčím ji tam a pak to hnedka tak nějak zavomitávám, jo. Tady vlastně byly dokonce dvě na sobě, tak nějak tam narvaný, jo, je to takový, do těch kamenných zdí se to prostě dělá hodně blbě, no. Ale že opak se to stejně ještě zavomitá, jo, takže tam zase nabíde 2-3 cm omítky, jak je to křivý, takže to si myslím, že bude držet víc jak dost. No, Verča má namícháno, takže já si zajdu pro Matičku a začneme to tady stavět, jo. Postavíme, co postavíme dneska, no. Takže já jdu pro tu Maltu a jdeme na to. Jo, lidičky, tohle to máme, jo, tady z ty přední strany. Tady ty dvě kapsy, co tady zůstaly, tak ty už jsem si nachystal na trámy. A vlastně budou trámy, jo, 82 cm mezi trámama zhruba. A budou trámy jenom v obýváku. A dřevěný strop se udělá, jo, takovej selský, nebo jak bych to řekl. No a teďka se přesuneme semka dovnitř. Dozdíme to tady. A pro dnešek to ukončíme, no. Verča tady dodělává Maltičku. Takže je to nějaký řídky furt, tak to zahušťuje. Takže jdeme pokračovat dovnitř, no.
Takže lidičky, tady jsme udělali dneska jenom jednu řadu. Jo? Ale tady máme hotovo. Jo. Takhle pěkně. Máme vršky všude. A je zadělaný. Jo. Tady je jedna kapsa. Tam je druhá kapsa. Jo. A tady vlastně v obýváku tady bude dřevěný strop, jo? Takže semka přijde 6 rámů. Takže vlastně tady, jak jsou ty kapsy, tak ty se takhle pojedou po celý dílce. Mezi trámama bude 82 cm, trámy 15 na 15 sem dáme. Hotovo. No. Tady to máme taky pěkně, všechno tak nějak zavomítaný, jo. Takže příště, až přijedeme, záleží teda, kdy přijedeme, tak bychom mohli sundat tady tyhle ty spěry, co tady máme, jo. No. Tak, tady to Vereča vyklidila pěkně. To tady pohrabaný, uklizený. A tohle to je na odvežení, na vyhození. No. A jinak tady vlastně je to taky celý pěkně. No, a ještě jsme měli komentář, proč nesundáme prvně stropy, než postavíme ty příčky. Protože ty stropy prostě zůstanou. Ať si každý říká, co chce, je nám to jedno, ale ty stropy zůstanou. My otrháme, co půjde, jo. Samozřejmě takový ty cucky, co vysijou, to se všechno voškube. Tady třeba, tady se nebude dělat nic s tím stropem. A normálně se na to dá, zavěsí se na to sádrokartonový strop, třeba o 10-15 cm níž. Udělá se ze sádrokartonu a hotovo, jo, když třeba tady zrovna v obýváku bude dřevěný, jo, ale jinak všude bude sádrokarton, hotovo, jo, žádný podkroví nahoře ne, neplánujeme, takže nemáme potřebu ty stropy sundávat. No a my teďka jedeme dom, cesta nás čeká daleká a vůbec venku je úplně strašně hnusně. Fouká vítr, padá sníh a je minus 6 stupňů zhruba. No, tak. A dneska řídí Verča. Takže to je možná poslední video. Tak jo, tak za chvilku pokračujeme. Tak lidičky, jsme tady, pokračujeme. Jsme tady o týden později. A dneska budeme zdít. Zase budeme zdít, jo. Ale prvně, než začneme zdít, tak si musíme nachystat nějaký to dříví na topení zase. A podíváme se teďka ještě ven na naše ledové království, co tady máme. Takhle to tady teďka vypadá, jo. Dneska mělo pršet a mělo být nad nulou, zatím to teda fakt nevypadá. No. Tady jak fouká, tak je to všechno promrzlý. To je úplně nehorázně. No. Všechno prostě. Všude sníh, nebo námraza spíš, tak? Námraza. Ta střecha není, že nějak za to dělaná, který to profukuje. Tady chudák Valinka, celá omrzlá. A doufám, že na příští zimu už to bude tak nějak jako zadělaný trošku víc, jo, takže jako
Určitě tady budou na příští zimu jiný vrata. A tam se taky udělají nějaký dveře, jo, aby to tak nějak celý neprofukovalo tolik. No, takže my si teďka vylezeme tady nahoru. Já tady zase sundám pár trámků. Tak to může Verča nařezat. Teď máme čím topit a začneme teda pomale zase vyzdívat, jo. Tak tady tudyma vlastně chodíme na zahradu. Tady se nám udělala taková nějaká závěj. Jo, to je takové zajímavé, to tady budu muset, ježišmarja, Verči prohrábnout. Takhle to tady vypadá teďka. No je tady hezky. Zima je tady pěkná. Tak. No nic, takže já jdu pro lopatku. Tady odházím tu závěj. A jde se makat. Tak lidičky, máme tu večír, jo? Dneska jsme postavili 70 cm. Takže 70 cm jsme postavili tady. A 70 cm jsme přistavili tady. Tak. Už se nám začíná rysovat pěkně. No a... Tak a v další části videa to dostavíme. Jo, my už nebudeme muset řezat dřevo zase. My máme nějakou zásobu ve stodolí udělanou. Jo, tady na kamínka. Takže nebudeme muset řezat dřevo. A ještě jsme zaměřovali okna, jo. Všechny okna, co budeme vyrábět nový, tak jsme si dneska zaměřili rozměry. Takže začnou vycházet videa, jak jsem vyráběl okna, jo. A vyrobíme do obýváku okno. Jedno malinký do koupelny. Semka se udělá francouzský okno, ale to se bude dělat až jindy. Tady se udělá do jednoho pokojíčku okýnko. A další okýnko se udělá tamhle, do dalšího pokojíčku a úplně dozadu, do ložnice okýnko. A ještě okýnko budu dělat jedno na chodbě, co máme tady na chodbě okýnko. Jo? Takže budeme dělat 3 okna velký, 2 okna takový menšejší a 1 okýnko úplně takový malinký do koupelny. Takže já to teďka střihnu a budeme za chvilku pokračovat tady s tou naší prací. Ať tohle to už konečně doděláme. Tak lidičky, jsme zpátky na baráčku. Máme 26. No. Já jsem přestěhoval valínku semka pěkně, ať už nám neomrzne, jak omrzla. A my se teďka s Verčou podíváme na zahrádku, jak to tam vypadá a pak se vrhneme dovnitř. Jo, pěkně a začneme zase zdít. A je zahrádka. Jsme naposled, jsme ty stromečky všechny oklepali, jak to bylo omrzlý. Jsme měli strach, že se nám to poláme. A vínečko. To jsem taky vlastně oklepal, ale pozdě.
Jo, některé kousky to odnesli, ale což nevadí, že se stejně zastříhne a vyváže znova. Trošku se nám oteplilo, takže krteček hnedka začal řádit zase. No. Tamhle máme větvičku zlomenou jednu. Už nevadí, to stejně budeme celý zakracovat ještě ty stromy. Zmenšovat. No. Nový baráček. No. Tak. No a my se teďka už přesouváme zpátky dovnitř a jdeme zdít. Mícháme tady pěkně do kyblíku rovnou. Protože jako vytahovat míchačku nebo špinit míchačku kvůli čtyřem kotoučům, co uděláme, se mi jako nechce. Takže jsme se rozhodli, že budeme prostě míchat ručo. Takhle míchadlem namíchám kybel. Mám vždycky na půl hodinky, takže to stačí. No a tady máme už tohle to vybudovaný. A teďka ještě tady trošku rozdím, dorovnám to. Tak mám rovinu a přesuneme se tady na tohleto. Jo, to chceme dneska, tady ten zadek, chceme dneska dozdít úplně až nahoru. Ať příště můžeme sundat spěru, uklidit tady. A začne se asi už vozit štěrk tady do té místnosti, takže se to vystěhuje, navozí se štěrk, nastěhuje se to zpátky zase. Bude to takový tahání furt, no ale co se dá dělat. Ta koupelná vlastně ta je hotová, tady je trošičku bordela akorát, ta se vyhodí. Roztáhnou se trubky, odpadní a může se to zaštěrkovat taky. No, my si teďka dáme s Verčou. Kafíčko, aha, a pokračujeme dál. Tak lidičky, tohleto nám zbývá na příště. Ale jenom tady ten kousek. No, jinak vlastně už máme. Umí to, takže co? Umíju akorát jednu lžicu zednickou a umíju míchadlo. To je umít i raz, dva, než umývat celou míchačku. Celý kotouč. Tak tohle mi přijde vyrozumější. No, a teď se podíváme vedle. Co teda? Je tady hotovýho. Vedle je to hotový celý. Jo? No, takže my příště, až přijedeme, tak můžeme sundat tu spěru, co je z druhé strany. Jo? A dozdíme, tady jak je vidět ten kousek, tak dozdíme tam 6, možná 7 šárů a budeme mít vyzdívání hotový. Takže to vám tam dám formou časozběru, k tomu se nějak vracet nebudu. Tak lidičky, a tímhletím končíme vyzdívání příček. Jo, ten kousíček, co tam zbývá, to už vám dám jenom možná časozběr, ale tak možná. A v příštím videu se vrhneme na ty drenáže. Takže se rozhodne z komentářů, co jsme prosili, ať nám tam dáváte, jaká bude skladba podlahy. Takže k tomu se vyjádříme v příštím videu a v příštím videu teda začneme s Verčou. A možná i s Mařenkem začneme dělat ty
ty drenáže a tu skladbu podlahy a tak, jak to má být. Takže, ahoj!